Na tomto motoru zase je to zážehový motor, tudíž nám spaluje motorový benzín. Zde na víčku vidíme předepsané oktanové číslo benzínu. Na druhém víčku už není nic napsáno a většina koncernových vozů, nebo všechny, mají na víčku napsaný i předepsaný hustící tlak na pneumatiky. My jsme nemuseli nikde pátrat v dokumentaci, kolik se nám vlastně ty pneumatiky foukají nebo hustí na jaký tlak. Máme tady tabulku dle rozměru pneumatiky a zatížení vozu. Můžeme pneumatiky dohustit a tím pádem jet bezpečněji nebo si je neopotřebovat. Zde vidíme motorový prostor se sážehovým motorem. Na první pohled ho poznáme podle toho, že má cívku, vysokonapěťové kabely, které nám vedou ke svíčkám. Toto je motor, vlastně turbomotor. Zde vidíme, že má nějaké turbo. To nám pomáhá zvýšit výkon klasického zážehového motoru. Jinak v motorovém prostoru vidíme třeba olejový filtr, airbox, neboli ten nám skrývá vzduchový filtr. A dále, co je pro nás důležité, všechno je značeno poměrně, co je důležité, je značeno barevně. Zde vidíme nějaká modrá víčka, tady máme takové oranžové oko, víčko, další barevně označené, že tam dáváme olej, víčko na brzdovou kapalinu a dále třeba kabely pro připojení akumulátoru. Když se zadíváme, máme tu obrázek takové fontánky a už víme, že to je na doplnění vody do ostřikovačů. Máme to tu nakresleno, čelní sklo, ostřikovač a vodotrysk. Zde máme víčko, kam se doplňuje chladící kapalina, opět je tu teploměr, výkřičník, že pokud je motor horký nebo na provozní teplotě, neměli bychom to víčko otevírat, je lepší chvíli počkat a až po chvíli ho otevřít. Zde máme měrku na olej, je taky krásně barevně značená. Víčko, kde máme se podívat do dokumentace, jaký olej bychom vlastně do tohoto motoru měli dávat. Je tu vyznačená krásně olejnička. Nádobka na brzdovou kapalinu. Zase máme tu znak, nakreslený brzdový obložení. A zase tady máme napsáno nějaké varování. A nejdřív se opět podívat zase, co do takového vozu patří. A potom teprve doplňovat anebo vyměňovat nějakou takovou kapalinu. Dále jsou zde plnící otvory na klimatizaci. Ty už jsou značeny standardně, černě. Není to zase pro zákazníka, že by si sám v garáži vyměnil náplň klimatizace, ale je to spíš servisní úkon pro nějaký autoservis nebo klimaservis.